tady mluvili o panu Babišovi, tak to je člověk, který byl z komunistické rodiny a jako student studoval střední školu ve Švýcarsku. V tehdejším tady byl komunismus, mnozí nemohli studovat střední školy pro svůj původ a pan Babiš si to studoval ve Švýcarsku. Za to skuteční vlastenci, nacionalisté, jsou zavíráni, skandalizováni a vysmíváni. Jestliže republika má politické vězně a disidenty, tak jsou to z řad nacionalistů. Zločinci jsou vyšetřováni na svobodě, ale na národovce je mnohdy uchystána vazba. My vlastenci, kteří jsme se zde sešli, jsme svědomím tohoto národa a hlasem, který se hlásí o svá nezadatelná práva, abychom si v republice vládli na svém a po svém. Ano, můžeme mít deklarované politické svobody, které jsme zde neměli před listopadem 89, ale nyní nás svírá jiná nesvoboda. Nesvoboda pramenící z ekonomického tlaku, který je na nás kladen. Strach o práci, existenční starosti a rozevírající se nůžky společenských rozdílů mezi jednotlivými vrstvy národa. Systém chce takzvaným bojem o práci rozeštvat zaměstnance mezi sebou, abychom byli nejednotní a starali se sami o sobě a nehleděli na společný zájem, na republiku a národ. Současná krize je krizí systému a bruselské administrativy. Státy neřídily vlády a parlamenty, ale řídily je bankovní konzorcia a nyní občané platí za bankovní kejkle, když bublina burzovních spekulací splaskla. Současný režim má pro nás místo práce pendreky a místo sociální spravedlnosti hrozí pouty a soudy. Umlčuje kritiky, ale pozor, žádné stromy nerostou do nebe a tento sebestředný režim zajde na to, že zůstane osamocen. Držen u moci pouze politickou policií, policejními plukovníky, obklopen tuneláři, korupčníky, loterijní lobby, kavárenskými tlachali z neziskovek a občanských sdružení spolu s takzvanou kulturní frontou. Aby na druhé straně stal národ, zaměstnanci, poctiví živnostníci a národní inteligence. U nás došlo k postupnému prorůstání kapitálu a politiky. Občan má pouhé dva dny za 4 roky, kdy parlamentní politiky zajímá jeho názor. Ale občanová vůle je těsně po sečtení hlasu zapomenuta, hlavní slovo má kabinetní jednání a strany se rozhodují podle svých zájmů a zájmů stranických sponzorů. V této republice se nedělá politika, ale tady se politikaří. Tato vláda zde není z vůle občanů, ale je ovládána uhlobarony, bankéři, šéfy penzijních fondů a nadnárodními koncerny. My dělníci, Dělnická strana sociální spravedlnosti, my s republikou nekšeftujeme. Mnozí z vás se ptají, jaká je cesta z krize. Cesta je jen jedna. Cesta politická, cesta voleb. Ale k tomu potřebujeme vás všechny, abyste šli k volbám a k tomuto kroku přesvědčili své blízké a svými hlasy nastolili vládu pořádku a spravedlnosti. Vaše volební hlasy budou železným koštětem, kterým vymetete vši z našeho kožichu. Mám zde vzkaz pro parlamentní politiky. Odejděte pryč, jak nejrychleji můžete. V parlamentu pro vás již nebude příště místo. Hlasme se o svá nezadatelná práva, o svobodu slova a rovnou férovou politickou soutěž. V jednotě je síla a v jednotě budoucí vítězství. Děkuji. Ano!